Dobrý den, vítáme vás u velkého pololetního letního losování. Dnes budeme losovat 3 výherce, a to 2 výherce Tesly na víkend a 1 výherce věcné ceny. Tak, z čeho budeme losovat? V tomto malinkém osudí se nachází hádankáři, kteří správně odpověděli na letní hádanku za měsíce květen a červen. A výherce této soutěže vyhrává věcnou cenu, kterou je tento poukaz do Sportissima v hodnotě 1000 korun. Tak. Potom budeme losovat poprvé o Teslu na víkend z tohoto většího osudí a tam jsou opět hádankáři, ale tentokrát se tam nachází všichni hádankáři, kteří správně odpověděli na hádanky za celé první pololetí. To znamená, i hádankáři z tohoto osudí se dostanou do tohoto většího a mají šanci vyhrát Teslu na víkend za první pololetí. Potom tady máme naši nákupní soutěž, kterou už určitě všichni znáte. Opakuju to pokaždé, ale radši to řeknu ještě jednou. Losuje se ze všech objednávek přijatých za zboží. A pokud se tam nachází vaše objednávka jako lísteček, tak ten lísteček, když se nezadaří a Teslu na víkend nevyhrajete, tak ho nevyřazujeme. Zůstává v osudí dál na další slosování a máte tady další šanci vyhrát Teslu na víkend. Dnes tedy vybereme výherce věcné ceny, výherce Tesly na víkend za hádanky za první pololetí a výherce Tesly na víkend za objednávky přijaté. Tak přistoupíme k losování věcné ceny. Prosím kolegyni, aby mi vylosovala. Dobře. Tak, výhercem věcné ceny je pan Jakub Šeba ze Správy železniční dopravní cesty. Vyhrává tedy poukaz do Sportissima v hodnotě 1000 korun. Tak, poprosím kolegyni, aby přichystala osudí pro losování za první pololetí. Lístečky promícháme. A vylosujeme výherce věcné ceny Tesly na víkend. Přidáváme tam opět i výherce věcné ceny pana Šebu, protože by měl mít taky šanci získat Teslu na víkend, takže jsme ho tam zamíchali také. A vylosujeme výherce Tesly na víkend, kterým se stává pan Jiří Dražil z vodárenské akciové společnosti. Dáme ho tady na stůl a vyhrává Teslu na víkend. Kontaktovat ho budeme telefonicky nebo e-mailem. Tak, gratulujeme. A nyní vylosujeme výherce nákupní soutěže, tedy ze všech objednávek přijatých na zboží v roce 2019, za první a druhý kvartál. Tak, poprosím kolegyni. Tak, a Teslu na víkend vyhrává slovenská revízná a servisná společnost za Vibragas. Objednávku Vibragasu. Za objednávku Vibragasu. Tak, gratulujeme všem třem výhercům. A příští slosování proběhne 10. září. Bude to losování věcné ceny opět z našich hádankářů, kteří soutěží s kalendářem. A to slosování věcné ceny obvykle nenatáčíme, ale tentokrát uděláme výjimku, protože 10. září se budeme nacházet tady v Brně na Přehradě, kde bude začínat naše velké trasovací školení. Budeme tam mít zhruba 50 účastníků, trasovačů, a ti nám určitě rádi s losováním pomůžou a my jsme se rozhodli to pro vás tentokrát výjimečně natočit. No, potom velké losování o Teslu na víkend za nákupy proběhne 10. října, takže se budeme těšit na viděnou 10. září nebo 10. října. Ahoj.